This is God's country. It's heaven's hill. I want to spend my days right here. Narrow winding trails lead to higher ground. Snow can't Grizzly Adams. Fascinující film, který vás upoutá svými scénami se zvířaty. Adams, zálesák žijící vysoko v horách, nalezne jednoho dne malé medvídě, jehož matku zabil při vykřici kmen stromu. Medvěd vedle něj vyrůstá a Adams tak získává svou přezdívku. Grizzly Adams. Stává se z něj legenda divokého západu. Film je určen všem divákům bez rozdílu věku.